Nemoj Filipe, jeď, neboj se ho. Tak. Filipe, opatrně. Tak, jeď, neboj se, zůstaň u něj. Tak, no, běž, a do něj, pozor. Filipe, už nefauluj. Filipe, pozor na kontakty, jo? Máš 6 sekund do konce, Filipe. Jo, pozor na kontakty, pozor. Ať ho nefauluješ, vedeš. Hlídej si, ať ti nedá na hlavu, jo? A na kontakt. Thank you.